Jmenuji se Nathan a právě jsem se vrátil ze 300letého pobytu v nebi. Jsem si jistý, že vás bude zajímat, jaké to tam bylo. Tak vám nejprve povím, jak jsem se tam vůbec dostal. Snažil jsem se být dobrým člověkem, ale moje špatná stránka se vždy nějak připletla do cesty. To bylo v době, kdy jsem neměl žádné přátele. Moje rodina, včetně matky, otce a dvou sester, se mnou přestala komunikovat. Bylo mi jenom 21 let a byl jsem na tu dobu opravdu sám. Snažil jsem se obvinit všechny kolem mě, ale hluboko uvnitř vím, že to byla moje vina. To by z mého litování asi tak stačilo. Dovolte mi říct, jak jsem umřel. Měl jsem směnu v místním zelenářství a vracel jsem se domů. Cestou mě zastavil muž a zeptal se mě. Hej člověče, neobětoval bys pár drobných? Před pár dny jsem přišel o práci a potřebuji nějak nakrmit děti. Ukázal na hladového chlapce a dívku sedít za ním, ale já jsem se pousmál a řekl. Není tak těžký si najít práci. Proč jsi se vůbec množil, když jsi zasraná troska? Ještě jsem se zasmál a prošel kolem něho. Když tu jsem ucítil v dolní části zad ohromnou bolest. Další dvě vteřiny mi hrudníkem procházel nůž. Zatmění. Nevím, co se stalo. Pamatuji ženu, která seděla blízko mé hlavy a říkala. Buď klidný, už tam skoro jsme. Zůstaň tu se mnou. Zatmění se opakovalo. Věděl jsem jenom to, že jsem došel k absolutnímu klidu. Než jsem otevřel oči, uvědomil jsem si, že se vznáším. A když jsem ji otevřel, znášel jsem se v mlze vzpomínek. Prostřednictvím mlhy jsem viděl, jak jsem před rokem rozechvěně křičel na své rodiče, než jsem utekl z domu. To bylo naposledy, co jsem je viděl. Další věc, kterou jsem uviděl, bylo, jak mě chytla policie s mým nejlepším kamarádem Bradem. Vždy tu pro mě byl, když jsem to nejvíc potřeboval, ale já to zneužil. Když nás zatkli, vytáhl jsem z kapsy 7 gramů koksu a hodil jsem je na sedačku za mnou. Brad se na mě zadíval s prosbou v očích, zatímco ho zatýkali, ale já všechno popřel. Znovu jsem zavřel oči a neotevřel je. Dokud jsem necítil pevnou zem pod nohama. S hlubokým povzdechem jsem otevřel oči a viděl jsem před sebou asi 20 až 30 lidí. Podíval jsem se dolů a uvědomil si, že stojím na čirém skle. Vypadalo to jako fronta a já byl další na řadě. Přišel jsem k muži, který stál před tou největší branou, kterou jsem kdy viděl. Brána byla obyčejná, ale zdálo se, že je celá ze zlata. Poté, co jsem se párkrát zahladil na bránu, jsem se podíval na muže před sebou. Byl vysoký asi něco málo přes 4 stopy, špatně udržované vlasy na obličeji, které pokrývaly polovinu obličeje a oči plné smutku a zklamání. Otevřel jsem ústa, abych se ho zeptal, kdože je, ale než jsem mohl něco říct, promluvil skřípavým hlasem. Nathan Cliff, projděte prosím branou. I když jsem byl zmatený, prošel jsem branou a rozhlédl se kolem sebe. Silnice vykládaná zlatem a jiní lidé chodící kolem s obdivuhodnými výrazy na tvářích. Kromě lidí, kteří kolem mě chodili, všechno kolem mě bylo směsí naprosto čistého světla. Něco mnohem jasnějšího a ostřejšího než cokoliv, co jsem kdy viděl. Jediná věc, která vyčnívala, byl člověk oblečený v červené barvě s kusem papíru. Na tom kousku papíru bylo napsané datum. Když ho otočil, bylo tam datum dalšího dne a muž byl obklopen nekonečným rojem lidí. Prvních 50 let uběhlo rychle. Setkal jsem se s mnoha dalšími lidmi. Hovořili jsme o našich životech, ale rychle mě to znudilo. Po čase to všechno začalo znít stejně. Nikdy jsme nebyli hladoví, unavení ani žízniví. Ale to nikdy neukončilo mé touhy. Chtěl jsem se jednoho dne prospat. Chtěl jsem si jíst jen jednu mrkev a vychutnat si chuť.
Chtěl jsem uhasit žízeň chladnou sklenicí vody, ale nebylo tu nic. Byli jsme tu jen my a ti zatracení andělé, kteří nikomu neřekli ani slovo. Po dalších 110 let jsem přemýšlel o mém životě. Může se to zdát jako dlouhá doba, přemýšlet o 21 letech života. Ale o svém životě se můžete dozvědět mnohem víc. A to pouhým přehodnocením stejných myšlenek mnohokrát po sobě. Naučíte se toho víc. Uvědomíte si toho víc, než bylo vyřčeno. Trvalo mi 160 let si ulevit. Nevím, co mě sem přivedlo, ale raději bych byl někde jinde. Chtěl jsem jít do pekla. Cokoliv by bylo lepší než tady. Tehdy se všechno kolem mě začalo rozpadat. Obcházel jsem kolem těl ze světla, které jsme nazývali andělé. Snažil jsem se s nimi mluvit, ale nikdy nereagovali na slovo, které jsem řekl. Když jsem se opravdu zoufale snažil zaútočit na ně jakýmkoliv možným způsobem, nic nefungovalo. Všechno, s čím se mi udeřil, prostě prošlo. Při každém pokusu na mě jen pohlédli a řekli tu samou tutéž frázi. Hledej, kráčej, jednou tu odpověď najdeš. Po 88 letech útočení jsem vzdal neúspěšnou snahu napadání andělů, stejně jako ptání se ostatních na otázky. Z toho zklamání jsem ztrácel naději a začala asi ta nejdelší cesta mého života. Otočil jsem se a začal utíkat, jak nejrychleji to šlo. Stále jsem sledoval muže, který vždy oznamoval, co je za den. Občas to bylo obtěžující a otravné, ale byla to opravdu jediná věc, která mi bránila nezbláznit se. Po 55 letech. Byl to můj 295. rok v nebi a já se začal přibližovat k bráně. Šel jsem celý 3 lidský životy. 3 roky neustálého běhu a neměl jsem pocit, že bych se přibližoval. Jenom scenérie kolem mě se měnila. Kolem mě byly jenom těla a krvavé stopy ležící všude, kudy jsem běžel. Prošel jsem kolem několika hlav a každého jsem se ptal, co se stalo. Všichni mi odpověděli to samé. Nehledej pravdu, pravda ti nepomůže. Potrestají tě a bude to tu ještě horší. Začal jsem se bát, nejen o svůj život. Bylo to něco mnohem víc. Bál jsem se o svou duši. Část, která nikdy nezemře. Část, která trpí po celou věčnost. Bez ohledu na to, jak moc jsme trpěli a nikdy to utrpení neskončí. Po 3 letech běhu a slyšení stejné fráze znovu a znovu, jsem se začal hádat sám se sebou, ale musel jsem to vědět. Bylo to mimo zvědavost. Tak moc jsem se snažil dostat se z věčného utrpení. O 2 roky později, začátek mého 30. roku v nebi, jsem se začal přibližovat k branám. Vyšel jsem ven a padl na kolena celý zničený. Ten muž, co mě tam přivítal, se na mě podíval stejnýma očima, které byly plné zklamání a smutku. Řekl: Nathan Cliff. Ubohý, zničený Nathan Cliff. Prosil jsem ho, aby mě pustil ven, ale on odpověděl: Poznej pravdu a můžeš odejít. Mezi těžkými dechovými panikami jsem odpověděl. Řekl mi, že mi řekneš pravdu, nebo že poznám pravdu na cestě sem. Klidně odvětil, znáš pravdu. Řekl jsem první věc, co prošla myslí. Je tohle to peklo? Zasmál se a řekl. Ne, jsi v nebi. Proč si myslíš, že nebe je jenom pro dobré lidi? Odešel jsi z ráje, který stvořil Bůh. Ráj, který jsme zničili. Můžeme odporovat ďáblovi, jak chceme, ale my jsme ti, kteří stále dělají špatné věci. Proč si myslíš, že Lucifer šíří své lži, když se lži šíří sami? Chtěl jsem se s ním hádat, ale hluboko jsem věděl, že má pravdu. Lidé jsou to, co zničilo Boží svět. Lucifer nás mohl vést, ale my jsme byli ti, co ho opravdu zničili.
Probudil jsem se a uviděl ženu, která se mnou mluvila, než jsem prožil ten nejstrašnější zážitek mého života. Klidně řekla: neboj se, jsi zpátky. Nechoď od nás, už tam skoro jsme. Věděl jsem, že to většinou říká sama sobě, ale dal jsem jí nejlepší pokus kývnout. Položila defibrilátor zpátky a po zbytek jízdy jsme mlčeli. Jsem teď v nemocnici. Řekli mi, že jsem byl mrtvý 45 sekund. 45 sekund, které pro mě byly jako 300 let. Jsem teď na telefonu. Lékaři se o mě starají. Bolest stále ovládá celé moje tělo, ale cítím se docela dobře. Mám před sebou podnos jídla. Nikdy jsem neměl rád mrkev, ale teď mi chutnala. Voda se mi prolívala hrdlem a jakmile tohle dopíšu, půjdu si užít trochu klidného spánku.